Jak meditaci praktikovat a jak často? Meditaci je dobré praktikovat někde v klidu a v tichu. Na místě, kde vás nikdo a nic nebude rušit, kde se cítíte dobře a dokážete tak sedět nebo ležet aspoň 10 minut, aniž by vás něco rozrušilo nebo tlačilo, nebo bylo nepohodlné, nebo cítili nějaké napětí. Nejlépe, pokud to jde, tak se zavřenýma očima. Já osobně doporučuji místo, kde obvykle nespíte. Je to z toho důvodu, že si naše tělo spojí toto místo se spánkem a na podvědomé úrovni se k tomu schyluje automaticky, takže máte tendenci usnout, aniž byste chtěli nebo třeba byli unavení. Takže hlavně dbát na pohodlí a je jedno, jestli sedíte nebo ležíte. Já sama třeba radši ležím, ale jsou určité meditace, které vyžadují pozici v sedě, aby právě správně proudila naše energie. Hlavně meditovat v lotosovém sedu nebo sedu s kříženýma nohama je opravdu mýtus. Někomu to může vyhovovat a někomu ne. Není to podmínkou a nemusíte si z toho fakt jako dělat hlavu, že když sedíte třeba jinak, že to je špatně. Meditaci můžete praktikovat kdykoliv cítíte potřebu. Když začínáte, tak si nejlépe určete nějaký čas, například každé ráno v 8 nebo každý večer v 10 večer a zkuste to dodržovat. Prostě aspoň první měsíc stále stejně, abyste si vytvořili tento návyk, který bude automatický a pak to bude součástí vašeho života. To znamená, že se k meditaci budete sami opětovně vracet. Je jedno, zda je to jednou denně nebo dvakrát denně. Jde o tu vaši pravidelnost, kterou si sami nastavíte. Potom to můžete obměňovat dle možností, chuti a potřeby. Já jsem tvrdila, že je meditace ztráta času. A teď takovým lidem, jako jsem byla já, doporučuji meditovat dvakrát denně. Protože právě se potřebují naučit zpomalit a ještě více vědomě odpočívat. Jak s meditací začít? Jak začít je jednoduché. Prostě začněte. Nepřemýšlejte o tom a jednoduše si sedněte na 5 minut o samotě a jenom dýchejte. Pro někoho to může být velká výzva a velmi těžké, ale zkuste to. Můžete zkusit začít pouze s 1 minutou, pokud je to pro vás obtížné. Já jsem takto také začínala, jenom 1 minutu denně. Dejte si na telefonu stopky na 1 minutu a zkuste to. Jenom dýchejte a vnímejte svůj dech. To pro začátek bohatě stačí. Dech je stálou součástí našeho života a proto se často používá jako bod zaměření při meditaci. Zaměřte se tedy na svůj dech, sledujte ho, vnímejte ho a uklidňujte se s ním. Další techniky meditace, kromě pozorování dechu, s kterými můžeme postupně začít, tak jsou třeba skenování našeho těla od zhora až dolů. Projet si úplně fakt jako každou část těla, uvědomit si, jak se to naše tělo cítí, nehodnotit, nesoudit, jenom to pozorovat, ať už to jsou nepříjemné pocity, tak i ty příjemné nebo třeba neutrální pocity. Takto přeneseme mysl do toho těla a tím uvolníme tok našich neustálých myšlenek, ať už jsou to negativní myšlenky, neprospěšné, či myšlenek třeba na to, co musíme udělat, nebo myšlenek hodnotících situace, lidi nebo hodnotících sami sebe. Tím, že se naučíme vnímat to tělo a své pocity, tyto myšlenky, které nám berou energii, najednou přestaneme mít, dokážeme se vědomně sklidnit. Čím častěji tohle praktikujeme, tak tím těchto myšlenek budeme mít méně a méně, anebo stejně, ale budeme umět se od nich vědomně odpoutat. V podstatě od nich přeneseme tu pozornost k dechu a tělu, prostě jinam. A potom tam, kde je pozornost, tak tam to samozřejmě vzkvétá. Další takovou meditační technikou je vnímání všech našich smyslů. To nás přivádí do přítomnosti, kdy si můžeme užívat sami sebe a toho, co umíme. A opět takto sklidňujeme naši mysl. Je to takový dobrý check těch všech 5 smyslů, když třeba máme horkou hlavu, nebo se rozduříme, nebo jsme v hněvu, tak je dobrý si projet ty smysly a okamžitě během minutky se takhle sklidníme.